Gymnázium a střední odborná škola v Nové Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál CO108 se věnuje separačním metodám v laboratorních podmínkách s aplikací na druhy destilace. Úkolem laboratorní práce jsou tato zadání. Za prvé, destilujte mísitelné kapaliny. Za druhé, destilujte rostok pevné látky. Za třetí, dokažte úspěšnost destilace. Za čtvrté, destilujte zvodní párou. Na tomto slajdu vidíte soubor všech pomůcek a chemikálií, případně i techniky, které jsou nezbytné k úspěšnému provedení laboratorní práce. Zvláště u chemického skla si zopakujte, co jednotlivé názvy znamenají, jak tyto části vypadají. Jako pomůcka vám může sloužit přehled laboratorního skla z prvního pololetí prvního ročníku. Především budeme potřebovat destilační nástavec s teploměrem, chladič, alonč, kádinku a varnou baňku, to vše na sestavení destilační aparatury, varné kamínky, skleněnou tyčinku, tuk na spoje destilační aparatury, dvě varné baňky s upravenými zátkami, sadu trubiček k propojení baňek, trojnožky, kahany, skumavky, skleněnou vanu, zápalky chemickou žičku. Z chemikálí je to potom etanol, skalice modrá, amoniak, chlorid železitý, žlutá krevní sůl a učitel vám zakoupí krabicové víno. Naopak z domova, což je taky zvýrazněno červeně, si přineste. Jehličí, koření, pomerančovou kůru a alpu. První nákres uspořádání se věnuje prosté, jednoduché destilaci. Vezmeme si stojan, držák a připevníme pomocí držáku baňku, která obsahuje víno, případně zředěnou alpu, nejlépe jedna ku jedné. Dovnitř baňky musíme vsypat varné kamínky nebo skleněné kuličky, aby nedošlo k utajenému varu. Baňku uzavřeme dobře těsnící gumovou zátkou, kterou prochází dlouhá trubička, kterou následně bude unikat vypařující se etanol a dokážeme jeho vypařování zapálením etanolu. Těsnost je mimořádně důležitá, jinak bude etanol odcházet ne trubičkou, ale mezerou mezi zátkou a baňkou, a tím pádem při zapálení by mohla začít hořet celá aparatura. Abychom nezapalovali baňku přímo, tak volíme vodní lázeň, tedy baňka je ponořena do kádinky s vodou, kádinka je postavena na trojnožku se síťkou, pod kterou je kahan. Na tomto slajdu již vidíme klasické uspořádání destilační aparatury. Ke stojanu je pomocí držáků připevněná varná baňka, ta obsahuje směs, kterou máme díky destilace oddělit. Ve směsi musí být varné kamínky či varné kuličky, jejíž úkolem je zamezit utajenému varu. Pod varnou baňkou je kahán. Na varnou baňku, která má zábrusové ukončení, nasedá destilační nástavec s teploměrem. Teploměr je olepen lepící páskou, tak abychom zamezili úniku pár přes teploměr. Na destilační nástavec je připojen chladič, který má dále vstupy a výstupy pro vodu. Na tyto vstupy vložíme gumové hadice, jednu gumovou hadici připojíme k kohoutu s vodou a druhou hadici vložíme přímo do odtoku. Je vhodné, aby hadici, která je vložena do odtoku, jeden ze žáků držel, protože při tlakové síle, kterou vytváří voda, se často stává, že hadice vyskočí z umyvadla a voda je potom všude v laboratoři. Chladič je ukončen zase zábrusovým spojením a alonží a alonč ústí do kádinky předlohy. Také je důležité si uvědomit, kde je vstup vody a kde je výstup vody, tedy která hadice bude směřovat od kohoutu a která hadice bude vložena do odtoku. Trošku složitější aparatura souvisí s experimentováním, kdy destilujeme s vodní parou. Pokud potřebujeme vodní páru, tak si ji nejprve musíme vyrobit. Proto se v aparatuře objevují dvě varné baňky. Díky jedné vyrábíme vodní páru, a v druhé následně dochází k oddělování jednotlivých směsí. První baňka je tedy připevněná pomocí držáku ke stojanu a obsahuje pouze čistou vodu. Vsypeme zde i kuličky či kamínky, aby nedošlo k utajenému varu. Pod varnou baňkou máme kahán, který zahřívá vodu, přivede ji k varu a 100 stupňová vodní pára je potom přes skleněnou trubičku vedena dovnitř směsi, kterou chceme rozdělit. Můžeme připojit k varné baňce i teploměr, abychom opravdu sledovali teplotu vodní páry. Vodní pára tedy probublává obsah v varné baňce, která slouží pro oddělení směsi. Tato varná baňka taky musí obsahovat kamínky či kuličky, aby nedošlo k utajenému varu. V našem případě budeme užívat varnou baňku naplněnou vodou s kmínem či pomerančovou kůrou. Při oddělení organické složky od vody přechází páry opět do skleněné trubičky a tato skleněná trubička odvede páry až do skumavky, která je ponořena do chladící lázně. Tímto způsobem můžeme získat produkty, které bychom běžnou destilací nezískali. Ještě jednou je nutné zdůraznit, že je naprosto nezbytné, aby aparatura pro prostou destilaci byla dokonale těsnící. Ve chvíli, kdy zátka nebude přiléhat k hrdlu Varné baňky, může dojít k tomu, že páry etanolu, které jsou hořlavé, budou odcházet ne trubičkou, ale skudinkami mezi gumovou zátkou a sklem. A potom při důkazu, který spočívá v zapálení par unikajících z varné baňky, by došlo k zapálení par, které jsou v okolí. Gumové zátky, a tak by začala hořet celá aparatura. Neberte tuto radu na lehkou váhu a opravdu se snažte dokonale utěsnit vaši aparaturu. Obsah varné baňky bude složen z vína krabicového, které přinese učitel. Jedná se o 12,5% rostok etanolu, především ve vodě a dalších organických či anorganických látkách. Také využijeme destilace Alpy, kterou naředíte v poměru 1 k 2 či 1 k 3. Zapíšete si vždy, jaká byla koncentrace etanolu v uvedených směsích. Zahříváme celou aparaturu tak dlouho, než vidíme, že proudí trubičkou plyn. Tento plyn zapálíme a tím dokážeme, že se jedná o etanol, protože unikající plyn bude velmi dobře hořet, čím se také dokáže jeho čistota. Srovnáme barvy plamené, intenzitu destilace a to srovnání je mezi vínem a mezi zředěnou alpou. V případě klasické destilace je těsnost aparatury realizována pomocí tzv. zábrusů, kdy jedna část aparatury velmi pevně doléhá k druhé části a aby nedošlo k zadření těchto zábrusů, je nezbytné vždy zábrusy promazat. K promazání nám slouží vazelína či speciální tuk, určený právě na promazávání zábrusů. Snažíme se, aby toho tuku nebylo příliš málo, ani zase hodně. Když ho bude málo, bude promazání nedokonalé. Když ho bude hodně, může dojít k přepálení toho tuku. Také si zkontrolujeme správný směr puštěné vody. A myslíme na to, že průběh destilace nikdy nesmí začít bez puštěné vody. Také ve chvíli, kdy ukončíme destilaci, tak pořád necháme procházet vodu destilační aparaturou tak dlouho, než dojde k schlazení všech pár, které stále unikají do destilačního nástavce. Do varné baňky nalijeme opět známé množství vína, můžeme užít taky naředěnou alpu, zapíšeme si koncentrace etanolu a provádíme destilaci, kdy se snažíme udržovat teplotu unikajících pár v rozmezí 70 až 75 stupňů. Ovšem maximální hodnota, které bychom měli dosáhnout je asi cca 80 stupňů více ne protože bychom tam měli už velký podíl vody. Naším úkolem je právě získat destilát co nejvíce čistý, co nejvíce složený pouze z etanolu. Důkaz čistoty získaného etanolu provedeme tak, že produkt, který po destilaci vznikl, zapálíme. Pokud hoří, Intenzivním světlemodrým plamenem, pak víme, že čistota připraveného destilátu je poměrně vysoká. Srovnáme také zisk etanolu, skutečný, a teoretický zisk, který bychom měli mít. Tedy v případě vína se jedná o 12 objemových nebo 12,5 objemových. Uh, a budeme tedy sledovat, jak velké odlišnosti po ukončení destilace budeme v praxi mít. Destilovat však také můžeme vodné roztoky pevných látek. V našem případě využijeme roztok skalice modré, tedy bude se jednat o rozpuštění pentahydrátu síranu mědnatého, kdy zbarvení roztoku je modré. Druhá možná destilace bude destilace roztoku chloridu železitého. V obou případech po destilaci bychom měli získat pouze čistou vodu, protože pevné látky zůstávají v původní varné baňce. Nesmíme zapomenout na všechna pravidla, která jsme dodržovali u předchozí destilace a to jsou varné kamínky, promazání zábrusu, správný směr puštěné vody, ale hlavně nesmíme začít destilovat, dokud není puštěná voda, která prochází chladičem. Také po ukončení destilace necháme ještě dlouhou dobu puštěnou vodu, aby se chladič nezničil. Ještě před samotnou destilací si odebereme původní vzorky, jak vzorek síranu mědinatého, tak vzorek roztoku chloridu železitého, abychom potom mohli srovnat původní směs s vydestilovaným produktem. Ve vydestilovaném produktu také provedeme důkaz přítomnosti měděnatého či železnatého jontu případně jontu železitého. Poslední experiment této laboratorní práce se věnuje destilaci s vodní parou. Náročný je experiment především v sestavení aparatury, kterou jsme probrali u nákresu uspořádání. V našem případě budeme destilovat velmi jemně rozetřený kmín s vodou nebo dokonale rozetřené čerstvé jehličí s vodou, případně můžeme využít rozetřenou pomerančovou kůru. Vždy tyto organické látky spojíme a smícháme s vodou. Nezapomeneme na všechna pravidla typická pro destilaci, kamínky, těsnění, chladící lázeň, správně puštěná voda, promazání zábrusů. Nejprve zahříváme obě baňky a ve chvíli, kdy dojde k varu a vytvoření vodní páry, tak už stačí, když necháme vřít pouze baňku s čistou vodou, která neustále vytváří vodní páru a probublává směs, kterou chceme oddělovat. Pozadí vaší videoprezentace bude tvořeno celou řadou úkolů, které jsou zde vypsány. Jednak si zjistíte fyzikální a chemické vlastnosti všech destilovaných směsí, popíšete odlišnost destilace etanolu a metanolu, srovnáte teploty varu a chování s étery, aldehydy, případně ketony. Vysvětlíte podstatu destilace, jaký význam má tlak pár, jaký je rozdíl mezi varem, vypařováním, proč jsou v aparatuře varné kamínky, proč je nutné těsnění. Popíšete všechny složky aparatury, význam destilace v praxi a její technické využití. Popíšete také pojmy, které s destilací souvisí, jako je rektifikace, vakuová odparka, frakční destilace či destilace za sníženého tlaku. Velmi efektní je zachycení první skondenzované kapky produktu a můžete také vysvětlit celý proces kondenzace při destilaci. Na tomto slajdu už vidíme Zápis důkazové reakce etanolu, což je oxidace etanolu za zvýšené teploty. Jedná se o reakci kyslíku s molekulou etanolu, což je etyl-alkohol. Výsledkem je konečný produkt oxidace každé organické látky, a to je oxid uhličitý a voda. Pokud dáme nad hořící etanol sklo, tak budeme pozorovat na skle. Vznik sazí, což je uhlík. Nezapomeňme, že v případě destilace, kdy určujeme objem vstupující směsi a objem vystupujícího produktu, je nutné, abychom také pracovali s chybou měření, což v našem případě je polovina nejmenšího dílku stupnice odměrného válce. Zkusíme v literatuře najít další důkazy organických látek, které jsou založeny na podobném principu. Prostudujte oddělování kapalných složek ropy, popište složení benzínu, nafty, lehkých topných olejů a vůbec celý princip frakční destilace ropy. Zde již vidíme, jak vypadají důkazy jednotlivých jontů v destilátu protože naším úkolem bylo oddělit pomocí destilace od sebe pevnou látku a kapalinu. Máme odebraný původní vzorek, kde je voda s síranem mědinatým a voda s chloridem železitým. Provedli jsme destilaci a odebrali jsme produkt destilát, který by neměl pevné látky obsahovat. Důkaz spočívá v tom, že pokud reaguje mědnatý jon s amoniakem, vzniká tmavě fialový komplexní iont, a pokud reaguje železitý jond s krevní solí, vzniká opět modré zbarvení. Pečlivě na videozáznamu zaznamenáme tyto důkazové reakce, případné barevné změny. Na pozadí těchto důkazů také vysvětlíme, jaký význam má kvalitativní analytická chemie, co jsou to důkazové reakce, jak se uplatňují v praxi a jaké nové metody v současné době jsou. Pozadí natáčení destilace s vodní parou bude vyplněno vysvětlováním významu užití tohoto typu destilace, proč není možné užít klasickou destilaci, co je rozklad organických látek, za jakých podmínek se organické látky rozkládají. Popíšeme struktura vlastnosti izolovaných přírodních látek, jako jsou silice, terpeny, estery. A také se snažíme natočit jednotlivé díry aparatury, průběh destilace a popíšeme chemické sklo. Nevýhodou je to, že není možné zaznamenat pomocí digitálního natáčení vůni, která vzniká při destilování těchto silic. Celý laboratorní pokus, všechny experimenty, závěry, zjištěné teoretické informace zpracujete do krátkého fyzikálního videa. Snažíte se natáčet efektivní záběry aparatur, které natáčíte z různých pohledů, snažíte se o detaily, zpomalování, zrychlování. Důležité je také, abyste nezapomněli na pozadí za deskou a v průběhu experimentu tak natáčeli své spolužáky u druhého stolu. Snažíte se natáčet především detaily, oddělování směsí, průběhy pokusů v několika částech, v případě, že sledujete velký detail, nezapomeňte na stativ. Také pořizujte fotografie, které budou součástí videoprezentace. Snažte se také ve videu pracovat s videem ve videu, fotem ve videu. Vaše prezentace bude obsahovat úkoly, které jsou zadané v tomto domu. Vložíte do videa vzorce, tabulky, chyby měření, uspořádání pokusů, vlastní závěry, postřehy, nebude chybět teorie, definice, pojmy. A aby pokus nebyl takovou směsí chaotických, nahodilých výsledků, tak celé krátké fyzikální video bude propojeno určitým příběhem, myšlenkou, logickou nití. Bude zde zapojen i výstup z praxe, srovnáte vaše teoretické předpoklady a reálné zkušenosti toho pokusu a budete se snažit o vytvoření práce, na kterou budete sami hrdí, která bude. Zajímavá, odborně správná, zábavná.